Krásný den, vážení diváci. Jsem velmi rád, že můžeme dneska ve studiu přivítat v tak egyptském duchu paní Zdenku Blechovou. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste v egyptském tričku dneska. Ano. Co to dneska znamená pro to naše povídání? Znamená to, že jsme se včera vrátili s Vláďou z naší plavby po Nilu. Víte, a už jako malá holka jsem se zajímala o Egypt. Když se o něco zajímáte, není to náhoda. Vy vlastně máte navázat na minulé životy a zase třeba se podívat tam, kam vás to táhne, abyste zase navázali nit a mohli pokračovat ve svém vývoji. Takže tam, kde máte všichni přání se podívat, tak to udělejte, protože tam zase ty vaše osudy se spojí v jeden osud a vy můžete čistit minulost a připravovat si nový osud. Takže já, když jsem se dostala do Egypta ve 20 letech, protože to byl můj sen, tak jsem projížděla také všechny ty různé památky na Nilu. A tenkrát si pamatuju, jak mě Abu Simbel ohromil, protože my jsme asi byli první skupina, kterou nás vzali vlastně se podívat na Abu Simbel. To je vlastně chrám v Egyptě, který vlastně se přesunul o pár metrů dál, když se budovala Asuánská přehrada, aby nebyl potopený. A mně se líbilo, když dnes teďka říkal ten průvodce, že měli schopného ministra, který oslovil všechny státy a říkal, podívejte se, my na to peníze nemáme, na záchranu těch památek, tak buď nám pomůžete, anebo to všechno skončí na dně Asuánu, teda přehrady. A vlastně říkal, a měli byste se snažit, protože to i vaše historie. A tím si říct, že vlastně i ten Egypt je i naší historií. To je kolébka lidstva. Tam mnoho z nás má minulý životy. Jo? Takže kdo prostě touží se podívat do Egypta, tak určitě by to taky měl udělat, protože tam objeví kus minulosti. A já si pamatuju ve 20 letech, to jsem žila spíš tak, bych řekla, rozverně. Takže nějaká ezoterika, tady ty nauky, vůbec, kdyby mi o tom někdo povídal, tak bych řekla, ježiš, co blázní ten člověk. Jo. Ale pamatuju si z té doby, že mě tam zaujaly nějaké lékařské přístroje nebo náčiní, které byly vytesány právě na tom jednom chrámu. Ale na kterém chrámu, to jsem dávno zapomněla a jenom tenhle ten vlastně okamžik jsem si prostě nesla sebou. Když jsem začala na sobě pracovat, tak jsem věděla, že chci léčit. A proto vlastně to, co vás zaujme, není náhoda, to je příprava do budoucnosti, co třeba budete dělat, nebo co chcete dělat, nebo s čím se budete setkávat. Já jsem tenkrát chtěla léčit lidi, tak jsem léčila energií. Bylo to báječné, měla jsem z toho radost, jak těm lidem pomáhám. Ty lidi se mi zase vraceli do té poradny rádi. A já jsem zjistila, že tohle to není ta správná cesta, kterou chci pomáhat těm lidem. Že nechci, aby si přišli vždycky cucnout, aby jim bylo dobře. Ale že chci, aby si uměli kdykoliv chytit tu rybu a nečekali, až jim někdo tu rybu chytí. No a tak jsem vlastně začala dělat poradny dneska jiným způsobem, kdy vlastně ten člověk přijde. Já mu vyložím karty, ale ne, že mu řeknu, co v těch kartách čtu, ale on si v těch kartách musí sám přijít na to, co se má naučit. A já vždycky z toho mám takovou radost, jak vidím, jak to funguje. Díky tomu jsem začala dělat měsíční předpovědi stejným způsobem, a ti lidé jsou rádi, že vlastně můžou posilovat a zdokonalovat svoji intuici, protože díky ní si věříme. Čím víc si věříte, tím větší klid máte v sobě a tím větší klid je ve vašem okolí. A jediný, čím vlastně vy můžete léčit, je klidem.
Takže proto se říká i zemřelým, odpočívej v pokoji. A vy, když je nenecháte odpočívat v pokoji a třeba na ně špatně vzpomínáte nebo chodíte na hroby, jen tam říkat svý problémy, no tak oni moc nadšený nejsou, protože už chtějí mít klid. Zrovna tak, když si ani neuvědomíte, že ty rodiče vás vychovali a že teď na stáří byste měli dopřát klidné stáří a neobtěžovat je svými problémy, tak taky nejsou v klidu, pak jsou z toho nemocný, že jo? Pak máte daleko víc starostí. A zase pokud vy necháte své děti žít, tak taky můžou být ve větším klidu, než když pořád jim mluvíte do rodiny. Mimochodem v Egyptě do dneška vládne v rodině maminka. To znamená, ten syn podléhá ne manželce, ale mamince. A ta manželka se snaží mít se tchýní co nejlepší vztahy, aby byla v pohodě rodina. A ta maminka každý den se stará o to, jestli je všechno v pořádku v té rodině. Ona jim denně volá, ona denně strká nos do ty jejich rodiny. No vidíte, můžeme být rádi, že žijeme tady v Čechách, že tady nikdo už takovýmhle způsobem nám nemůže zasahovat do toho vztahu. A v tom Egyptě se to stále žije. Nehledě k tomu, že 99% svazků tam vzniká tím způsobem, že ti rodiče se domluví a ty děti se vezmou. Oni ani neodporují, oni ví, že to tak má být. A každá žena se snaží do 3/4 roku otěhotnět. A každá žena se snaží prostě dát vlastně jakoby potomka syna. Protože ví, že ten syn zase se o ní bude starat. Že ten syn zase jí vrátí vlastně tu péči. A oni pořád Egypťani uznávají tu maminku a říkají moje zlatá maminka a tak. A když budou vydělávat peníze, tak v první řadě ne pro rodinu, ale pro maminku a pro tu rodinu. Víte, a takže vlastně v tom Egyptě se žije ještě trošku jinak, než se žije u nás. A my si to ani třeba neuvědomujeme, že můžeme být šťastní tím, co můžeme žít. My, když jsme třeba jeli poslední den z plavby do hotelu, tak jsme se zastavili na poušti v takovém jednom hotelu, kde jsme si dávali kávu. Bylo asi 9 hodin večer a před tím hotelem byl oslík, vlastně na něm seděla opice, vlastně byl přivázaný k beduince, ta byla celá zahalená, stála tam jak socha a vedle ní její děti, které tam taky poslušně stály. Ale oni měli nakázáno od toho beduína tam takto poslušně stát. Takže tam se ještě hodně poslouchá a nehledě k tomu, že třeba v těch městech, tam už se to hodně změnilo, tam už opravdu ta civilizace pokročila, už jsou tam obchodní domy a tak, ale okolí toho Asuánu, tam se pořád žije, bych řekla tak, jako když jsem tam byla před 45 lety. Tam je to pořád prostě stejný, ty tradice se tam uznávají. Obřízka stále tam existuje. A vlastně jako ty malá děvčátka, jakoby, protože uznávají pořád ty staré ženy tu tradici a už v Egyptě ta obřízka bývala, tak vlastně opravdu ty malé děvčátka, ještě než jdou do školy, tak prostě postupují třeba tam někde, říkám, v těch méně civilizovaných oblastech tu obřízku. U mužů je to normální, oni to berou jako projev čistoty. No a tak vlastně já se vrátím ještě k tomu léčení, takže já jsem začala ty lidi léčit tak, aby si uměli kdykoliv chytnout tu rybu sami a najít se. A mnoho lidí, kteří pochopili, že život je velice jednoduchý a že jaký si to udělají, takový to mají, tak se jim samozřejmě daří dobře. Víte, co je úžasný, že všechno z minulosti se vám pořád počítá a proto vesmír říká, že všechno je podle tvých dobrých či špatných skutků z minulosti. Když jsem byla asi před 20 lety, ještě potom jednou s jedním známým právě v Egyptě, tak jsme šli z Mojžíšovy hory a on si vzal takový malý kamínek do kapsy na památku, nechal si ho v bundě
A já jsem si tam u Beduínu koupila prostě velký kameny, krásný, protože oni přesně ví na té poušti, kde je mají hledat, ono to vypadá jako kus kamene. A když ho rozříznete, tak je to nádherná skladba prostě minerálu a tak. A tak vlastně tenkrát jsem vezla fakt na půl kufru kamenů a mi říkal, to nemůžeš takhle, to tě tam všechno seberou. A jsem říkala, hele, buď mi to seberou, nebo nechaj. My jsme procházeli celní kontrolou, jenom ten jeden se mi tam zeptal, co to tam mám. A já říkám, kameny od Beduínu. Nechal mě jít normálně. Ten můj známý šel, začal cinkat, že jo? Tak poplach, co se děje, oni mu vytáhli ten jeden malý kamínek z kapsy a nechtěli ho pustit normálně přes tu celnici, ty Egypťani. Proč? Protože v minulých životech já jsem těm Beduinům pomáhala. On v minulých životech naopak byl takovým přísedícím faraona. My jsme tam oba dva, jakoby, takový jakoby ministři toho faraona. A já jsem se těm Beduinům snažila zalíbit, zavděčit, takže jsem faraonovi říkala, že by měl dát. Ten druhý zase, ten můj známý, naopak říkal, že by jim nic neměl dávat. No vidíte, procházíme kontrolou, mě pustí s těma kamenama a já s tím jedním kamínkem, vidíte, že věky nehrou roli, tak nechtějí pustit, jako jo. Tenkrát si nám taky nechtěl nic dát. A teď, když jsme odjížděli včera, tak měli jsme s sebou dvě lahve prostě pití. Já vím, že se to nesmí přes ty kontroly to pití, že tam vám to vždycky zabaví a až potom v tom transitním prostě prostoru si můžete koupit do letadla pití. A vláda říká, to nemůžeš mít to pití sebou. Zase se opakovala stejná historie. A já říkám, hele, tak buď to projde, nebo neprojde, jsem říkala. A měla jsem ho fakt v kabelce prostě, pak ještě jedno příruční zavázadlo, druhou flašku tam. Vláďa šel, jakoby, já jsem šla před ním, tak? Já jsem prošla moje s těma lahvema. On šel za mnou a on tam ty lahve musel nechat normálně. Zase jemu je tam nechali, jako. Tak jsem se musela smát, jak se pořád opakují stejné situace. Máte to asi opravdu takhle jako spojené, jak to poslouchám a bedlivě to poslouchám, tak se mi tak jako objevují otázky. A víte, kam bych se rád vrátil? Když jste popisovala, že jste se tam v mládí poprvé teda zajela, cítila jste tu souvislost svojí s Egyptem a teď jste se tam vrátila zase v jiné fázi života. Jestli se můžete podělit s námi, jestli to není něco, co si třeba chcete nechat pro sebe, Co vás tam jako oslovilo? Proč se vracíte a s čím jste zase přijela zpátky? Jestli jste tam opravdu došla třeba k nějakému poznání, nebo jestli jste si tam jela přímo pro nějaké odpovědi? Helejte, tam to spínalo samo. My jsme se dostali do chrámu File a tam vlastně se zdokonala vlastně, bych řekla, moudrost těch zasvěcenců. Jak jsem tam přišla do toho chrámu, hned jsem se tam cítila báječně. Už byl takový večer, oni nám dali chvilku rozchodu a já se snažím vždycky všecko prošmejdit, že jo? Takže jsem zahlídla takový chrám, tam byly tři takové svatyně, které šly za sebou a byla tam tma. A mě to tam táhlo, já jsem říkala, ne, já si to potřebuji projít. Trošičku tam byly takové obavy, jsem říkala, mě tady nenechali náhodou, jako jo. Ale musela jsem to projít, tak jsem si to prošla. A bylo zvláštní, že jsem najednou cítila bolesti pod břišku. Já jsem říkala, co to je, proč tady cítím bolesti pod břišku? No a protože já občas neposlouchám ty různé výklady, co tam říká ten průvodce, já si to spíš navnímávám spíš vnitřně. Já nepotřebuji ty informace, mně stačí tam jenom stát a jenom prostě ty energie vnímám a ty se mi vpijou, bych řekla, do toho těla, do toho poznání a ty se mnou potom jdou dál než ty informace. Ty jsou pro mě mrtví. To já si prostě spíš nacítím. A když tam potom říkám, co se mi tam stalo, tak ta jedna z toho zájezdu říká, no, kdy tam byla porodnice. Tam byl dům života. Já se omlouvám, protože jak jste o tom začala mluvit, tak ke mně začaly chodit tady informace, vždyť si tam rodila.
No, tak vidíte, jenom jako, že se nám to krásně jako propojuje. No, a říkal jsem si, jestli vám to tak jako vůbec můžu takhle říct. No. Ano, určitě, určitě. A vidíte, jak věky nehrou roli. Jak všechno na těle zůstane poznamenáno. To znamená, všechno si pamatujete všude, v každém otisku. To znamená, že ne prostředí a lidé nám ubližují. Ale my se potřebujeme vždycky do těch míst zase dostat, abychom se uzdravili. Měsíc před odjezdem jsem sválně vykládala v kartách, co Vláďovi přinese pobyt v Egyptě, a přišla tam spanilost ducha. Já kolikrát taky nevím, co to znamená. A mně tam přišlo léčit hříchy minulé. Říká, vidíš to, Vláďo? To je hřích, když někomu něco dáváš. Vidíš to? Jdu to tam vyléčit zase. Ale že doslovně to budu léčit, to jsem netušila. Já totiž tenkrát, jo, a Vláďa mi říká, no, jakoby dávat, jo, ale ty jsi tam kradla. A jsi říká, no jo, máš pravdu. A to mě vlastně ani nedošlo. Vidíte, my když kolikrát někoho okrádáme, tak nám to ani nedojde, že krademe, že to není z našeho. A já když jsem dělala vlastně, říkám, toho rádce, toho faraona, měla jsem dost velkou moudrost a měla jsem tam dobré postavení, ale protože přišli ty beduiní a láska dělá divy a já jsem se do toho jednoho beduína zamilovala, tak jsem za zády faraona vynášela, co se dalo prostě z toho chrámu těm beduínům. A řekla jsem si, tady všichni kradou, kněží si tady něco vemou, všichni, tak proč bych nemohla já jim taky pomoct. No a faraona to přišel a říkal, jo, chceš být s nima, tak jdi. A nechal mě vyhnat z toho paláce a já jsem zůstala u těch beduínů. A ty beduíni pořád, tak jdi, zase přines něco z toho paláce. Já jsem říkala, já už tam nesmím. To oni nemohli pochopit, protože přece jsem nosila, tak proč bych najednou nemohla nosit? Já jsem zase nemohla pochopit věky, proč mě ten faraon vyhnal. Když jsem to přece myslela dobře, když jsem dělala přece dobrý skutky, takhle se na všechno díváme. Ale jak já vždycky říkám, jenom zkušeností, jakoby dojdeš poznání, co neprožiješ, nevíš. Tak tady v tom životě jsem měla hospodu, do té hospody mi zase chodili ty beduíni z minulých životů a kradli a kradli. A já jsem se zlobila, jak mě okrádají. Ale já bych nepřišla na ten princip, co prostě není kradení a co je kradení. Co je dávání, co není dávání. Co je obdarovávání, co není obdarovávání. Kdybych to neprožila. Takže já jsem to musela prožít a proto kolikrát vám to trvá věky, než to pochopíte. A já jsem věky se rozdávala a zase věky jsem čekala, že ty lidi by se měly rozdávat vůči mně. Až jsem pochopila tady v tom životě, že je to o odpovědnosti. Když jsme se měli, tak se mi líbilo, tam na billboardu pan Janeček má napsáno svoboda i zodpovědnost. Pokud chcete žít svobodu, opravdu musíte být zodpovědní. Zodpovědní k sobě i k druhým. Bez toho to prostě nejde. Mám pocit, že jste to popisovala na minulém videu, že asi ta svoboda přichází se vzdáním se těch vnějších berliček a tím pádem ano. Získávám sice velkou vnitřní svobodu, ale taky velkou odpovědnost a opírám se o sebe. Tak, přesně tak. Víte, a zase musíte si to někdy tvrdě odžít. A já jsem zůstala u těch beduínů právě a tam jsem prostě už jenom rodila ty děti. A přes ty děti vždycky ta žena ztrácí svoji svobodu. Protože tam, pokud nemá svoji materiální základnu a začne být odkázaná na tom muži, tak zase ona by pro ty děti udělala maximum a proto se dostává i do poslušnosti. Proto nechce třeba ubližovat potom těm dětem, a pak třeba věky zůstává v poslušnosti. Dokud jí nedojde, že si může vytvořit sama svoji materiální základnu a pak vlastně třeba může být zase víc svobodná. Proto já vždycky říkám lidem, když vytvářejí vztah, udělejte si pořádek i ve financích. Pokud budou spoluhospodařit na půl, tak nemusí být jeden závislý na druhým.
Nemusí jeden ztrácet sílu vůči druhému. Tam potom může být vzájemná úcta, protože my spolu jsme, protože spolu chceme být. A není to proto, že já bych se bez tebe neuživila, nebo já od tebe potřebuji sex. Prostě tuhle ty výměnné obchody tam potom najednou nejsou. Já si potom můžu svobodně rozhodovat, jestli se s tebou chci vyspat nebo nechci, že jo. Ale když mě živíš, tak ono mi nic jiného nezbývá, jo. Takže takhle to dřív bylo. A proto říkám, že je dobré právě tady ty věci mít na paměti a potom v tom vztahu třeba být, aby byl člověk vlastně šťastný, že v tom vztahu s tím druhým může být. Horší, když my ženy hledáme romantiku. Jo? To není dobře? No, víte, vydržíte být romantický vůči ženě celý život? No určitě ne, mám různé polohy. Tak vidíte, tak. A to my ženy nepochopíme. Teď jsi nějaký smutný. Co ti je? Řekni mi to. Co tě trápí? Polezu vám na nervy? Ty mi to nechceš říct. Něco tajíš. Rozumíte, jo? Protože ten chlap teďka je smutný a chce být sám, že jo? Takže ona to nepochopí, protože ona, když je smutná, tak vlastně chce naopak, aby ten druhý říkal, a co ti je? Co tě trápí? Co by ti pomohlo? Teď ten prostě, ta žena marodí, tak chce, aby se ten chlap o ní staral. A ten chlap je někdy větší bébíčko, takže spíš potřebuje péčit té ženy. Mně se líbilo teďka právě v tom Egyptě. Něco jsem řekla Vláďovi a Vláďa říkal, no, se podívej, jak mi je. A se říká, tobě, podívej se, jak je mě. Ty se tolik nedusíš, jako já, se říkala. Ty tady nemáš tak velkou rýmu, jako já. Víte, já jsem třeba měla teďka poslední roky problémy s dýcháním s levou dírkou. Levá strana je naše žena. A pořád se mi zdala jako ucpaná ta levá dírka. A v tom Egyptě, to bylo ještě hezký právě, když mě tam vyšlo léčit hříchy minule, že tam jedu, tak den odjezdu, tak já jsem najednou dostala teplotu 38. A já vždycky říkám, že teplota je změna myšlení. Jo? Takže tam vlastně v tom těle se prostě dějí procesy změny. Proto přišla ta teplota. No já jsem prospala celý den asi do 4:30 do odpoledne, v 9 jsme odjížděli, takže jsem se jenom narychlo zbalila a jela. A říkala jsem si, třeba tam na tom sluníčku mě prostě to uzdraví, bude mi líp. První den nás tam oslovil na pláži nějaký ten, co nabízí ten animátor, takový ty různý služby a tak. A nabízel nám kosmetiku. No vypadalo to hezky na tom obrázku. Já si říkala, tak hele Vládě, užijeme si kosmetiku. Tak jo, tak jsme tam šli. Od nás odvedl nějakýmu holiči. Jo. Do dneška nechápu, jako oni mají takovou nějakou prostě, jakoby, co to je šňůra. A tou šňůrou vám prostě jakoby trhá chloupky. Jo, to jsem nepochopila. Já jsem to nahrála na kousek videa, tak můžeme potom dát do záznamu kousek toho videa. Ale prostě egyptská depilace. Jo. Pak nás napadla různýma mastičkama a říkal pořád Vláďovi, že země dělá novou ženu. A víte, ona někdy, když vám někdo říká v symbolech něco, tak i ty symboly pro nás něco znamenají. Druhý den jsme si zašli na masáž dvouhodinovou. Mně to připadalo, jako když jdeme na nějaký očistný rituál. A prostě hezky se o nás starali všechno, ale mně se to tam potom spustilo, ta rýma prostě, ten dusivý kášel. Všechny ty smutky, všechny ty žaly z té minulosti, všechno, co mě dusilo z té minulosti, se tam uzdravovalo. Proto jsem tam uzdravovala hříchy minulé. Doslova a do písmene. Byla tam s námi nějaká paní doktorka, která dělá akupunkturu a říkala, já tě píchnu, jestli chceš, a bež mi pokoj. Ne. Já když něco takového se objeví na těle, tak já už se nemoci nebojím. Já už ji přijímám prostě jakoby, jako dobrotivého, bych řekla, učitele, rádce, lékaře, že mi uzdravuje něco. Takže já to nechávám volně plynout. A jestli budete mít prostě kášel, budete brát nějaký antibiotika 7 dní, anebo 7 dní prostě to necháte volně plynout, tak ono to odejde. A nesmíte se bát. Jakmile se budete bát, tak to neodejde. Jo? Takže ten člověk, který si nevěří, tak potřebuje něco brát, aby uvěřil, že mu to pomohlo.
Člověk, který si věří, je na tom úplně stejně, akorát už nepotřebuje nic věřit. Proto já dneska ani nevěřím tomu, že mě někdo nakazí. Mně je to úplně jedno, kde budu. Já vím, že mě nikdo nakazit nemůže, že pokud se něco objeví na mém těle, tak je to mý vlastní čištění. A že jsem vždycky ve správný čas na správném místě a není to o tom, že bych o toho člověka si něco vzala jeho. Ne. Mm-hmm. On má to svý čištění, mám to svý. Proto se ani nebojím, že někoho nakazím. Jo? Takže říkám, když si věříme, tak víme, že ta nemoc funguje trošku jinak. Já jsem přemýšlel nad tím, že pokud si vyčistíte ty hříchy minulosti z Egypta, tak víte, co to pro vás znamená? Že vám beduíni přes celnici už nic nepustí. Protože už to bude vyrovnáno. Tak je utrum vození kamenu. No. Víte, co bylo zajímavé? Předevčírem, ještě než jsme odjítalavili z toho Egypta, tak tu poslední noc, dá se říct, nebo předposlední. A já jsem věděla, že až se vrátím, tak přestanu kašlat a že se to pomalinku už bude lepšit. Ale tam, tu předposlední noc, já jsem se udusím. A já opravdu dneska už s tím vesmírem jsem pořád, ale když je opravdu někdy, a to už je opravdu málo kdy, tak poprosím. A já už jsem prosila, jak z toho ven, prostě, aby už se mi ulevilo. A oni mi řekli, nevracej se zpátky. Jo? Ale není to myšlení jako do Egypta, ale nevracej se zpátky do těch hříchů z minulosti. Už musíš jinak. Takže člověk vlastně je poučený a pokud se na to nedá pozor, tak zase tam spadne. O tom to je. No a přijeli jsme, říkám, a já vím, že zítra už to bude zase lepší a pohoda. Já se vrátím k jednomu tématu, co jste tady tak hezky jako rozvedla, a to byla chvíle, kdy jste hovořila o vztahu a o tom, když žena je závislá, řekněme, ekonomicky na muži a dochází tam k různým výměnným obchodům. A já jsem chtěl k tomu jenom zeptat se a zároveň ještě něco k tomu říct, že jak se na to díváte, protože mně to v určitý moment přijde tak, že samozřejmě to tak může fungovat, jak říkáte, ale vnímám, že to nemusí být úplně o tom, že by jsme se takové situace měli jako úplně bát, že muž přináší domů peníze a žena teda vykonává spoustu jiných věcí a dělá svoji práci kolem domácnosti, dětí a že to je velká práce, že možná spíš nepůjde ani o to si vyrovnat finance, ale aby žena zapřemýšlela nad tím, aby tu svoji hodnotu správným způsobem jako komunikovala. Protože, proč to říkám, je, mnohdy si umím představit, jsem muž, tak si umím představit, že my žijeme muži mnohdy ty ekonomické strachy, aby jsme zabezpečili rodinu, aby bylo všechno v pořádku, abych byl dostatečný a tak dál. Takže my si do toho vzájemného vztahu přinášíme, řekněme, nějaké takovéhle věci. A pak už je to velmi jednoduché naběhnout z druhé strany do toho a je tam ten spor. Tak jak se díváte tady na tohle? Že ještě vnímám tady tuhletu, tady tenhle ten rozměr. Všichni si promítáme okolo sebe nějaký film. A ten film je takový, aby nás uzdravil. Takže taky třeba přijeme do poradny paní a řekne, že by třeba chtěla jít na mateřskou. A já jí říkám, a už máte našetřeno na mateřskou? A ona řekne, vy mi říkáte to samé, co mi říká partner. Chápete? Protože ona spoléhá na něj. Když se naučíte spoléhat na sebe, ten vztah vždycky bude v pořádku. Ale jakmile se chcete vést, chcete někoho mít vedle sebe, který prostě jako čekáte, že vás prostě poveze, tak vždycky je to potom problém. Omlouvám se. A přesně na tomhle příkladu bych chtěl možná ještě jako zpřesnit tu moji otázku. Já to jako muž vnímám způsobem, že ten muž jako významně si neuvědomuje, že splodil dítě, je to jeho vlastní odpovědnost a svoje vlastní pravděpodobně ekonomické strachy, Bůh ví co, přenáší na svoji partnerku, která je v tom úplně stejně jako on, z lásky splodili dítě, teď se na něj těší a ty role si přirozeně rozdali. On bude chodit do práce, protože on to dítě není schopen v bříšku nosit a ona ho porodí a že to je velká práce, já byl u několika porodů, tak prostě ho potom kojí, potom s ním je doma, obsluhuje všechny věci okolo a on v mezičase má prostor k tomu vydělávat. Že ty role se přirozeně rozdělí. Tak já směřoval spíš k otázce, jestli by v tuto chvíli v té poradně nemělo zaznít něco a co proto děláte, aby on viděl,
že vy teda na sebe berete velkou úlohu, velkou odpovědnost a on má zase svoji. On má svůj projekt a vy máte svůj projekt. Víte, zrovna včera jsem, já mám taky možnost třeba, že ty lidi se objednají, jakoby channelingem odpověď na jednu otázku. Mm-hmm. A zrovna včera jsem tam našla otázku. Paní Blechová, jsem 15 let vdaná, máme spolu své dvě děti. Doteďka všechno to vypadalo, že v pohodě tom vztahu. Ale poslední dobou mi ten partner přišel takovej smutnej prostě. A tak jsem se optala, co mu je. A on mi řekl, že přemýšlí o tom, jestli je se mnou vůbec šťastný. Jo? A channelingem mi přišla odpověď něco v tom slova smyslu, že ona vlastně příliš moc podlézá a že vedle něho nežije svůj život. A samozřejmě potom to tomu druhému je na obtíž, protože on taky třeba se tam chce rozvíjet sám a nechce tomu druhému plnit jeho představy a sny. Nechce dělat to, co ten druhý chce. Ale třeba nechce tomu druhému ublížit a to furt dělá. A pak najednou zjistí, že už ho to nebaví. Že chce taky prostě žít svůj život. Proto říkám, čím víc jsme silní ve vztahu, tím méně se tam hroutíme a můžeme mít zdravější vztah. Čím jsme slabší, tím víc prostě každou malichernost chceme, aby ten druhý za nás řešil, ale časem mu polezme pěkně na nervy a on bude třeba přemýšlet o tom, jestli vůbec s námi chce být. Jo? Třeba mě taky volala nějaká paní a říkala, paní Blechová, tak si představte, máme spolu tři děti a on se najednou sebral a odešel. Já si říká, no a kdo chtěl tři děti? No já jsem je chtěla. Já si říkám, no tak buďte ráda, tak vám je udělala šo? Jsem říkala, jako jo. Ale my už automaticky předpokládáme, máme takovejhle sen a ten druhý přece by se s námi na tom snu měl podílet. A co když on prostě nemá tu ten sen? My ženy máme sen mít prostě domeček, rodinu. A třeba ten partner mu stačí jenom bydlet v paneláku. Ale my ho donutíme, jdi stavět ten domek, přece se chceme mít hezky, kdy to bude i pro tebe dobrý, že jo? No, ale my nevíme, kolik je zatím úsilí. My to nepochopíme. Takže my nepochopíme ani toho partnera, když bude chodit domů naštvaný, prostě, že třeba tady ty řemeslníci něco udělají špatně, anebo že tady má hodně starostí. My pak naopak budeme ještě naštvaný, že má na nás málo času a pak vlastně ten vztah se rozpadne kvůli domku. Jako kdybyste říkala, zamyslete se a naciťte si, jak vy se chcete realizovat, jak se chcete projevovat vůči světu, projevujte se a nechť ten partner má svobodnou vůli, aby se projevil svým způsobem a pak teprve se podívejte, jestli to tedy pro život kompatibilní je nebo není. Něco takového? Víte, všechno si musíte prožít na vlastní kůži. Taky když jsem šla do stavby vlastně toho mého stavení, které jsem koupila na Polevecké návsi v památkové zóně s tím osudovým partnerem, tam mi říkal, a připrav se na to, že to fakt nebude jednoduchý. Jo, to je brnkačka, že jo. Vůbec se nevěděl, do čeho jdu. Vždycky do čeho jdu po hlavě, že jo. No a když mě nechal v rozpracovanosti toho domku, asi v polovině prostě, a musela jsem to dodělávat, jak pak jsem si sáhla na dno. Jak pak jsem začala chápat i vlastně to, když třeba tam měl pracovníky a já jim tam prostě nesla kávičku a dortíček a tak dále. Měla jsem radost, jak jim tam hezky můžu to zpříjemnit. A on mi sprnul, že jsou tam na práci a ne na to, aby se mnou vykecávali. Tak jsem to brala za neomalenost. Když jsem po letech teďka tam měla tři Ukrajince, který mi tam dláždili a pozoroval z balkonu, jenom jeden dláždil, ty dva se tam prostě vykecávali. Jak pa jsem na ně zařvala, prostě, že jsou tam všichni tři na práci. Co neprožiješ, nevíš. Nepochopíš. Takže člověk, který prožije, pak nic nesoudí. Člověk, který neprožije, neustále posuzuje. Když třeba mi tam zahradníci sázali stromky a cokoliv, tak mi to připadalo někdy drahý, jako co si všechno naučtovali a tak dále. Teď jsem se začala zahradu dělat sama. Já naopak jsem teď, když přišla na zahradní, a se říká, víte, já vám chci poděkovat za to, jestli mě kruče po kručku ve té zahradě, jsem říkala. Dneska teprve dokážu ocenit, kolik je tom práce a úsilí.
a chci vám za to poděkovat. A přišly slzy a on říkal, že mě taky rozpláčete. Vždycky, když něco říkáte od srdce a s pochopením, tak se to dotkne toho vašeho srdce i toho srdce toho druhého. A tam přichází právě ty slzy. A to je ta největší vděčnost, že si člověk uvědomuje, jak ty věci vlastně fungují. Musíme si všechno prožít, abychom něco mohli přestat dělat? Ano. Pro vás neexistuje žádná varianta, že se něco naučíme i bez toho, aniž bychom to opravdu na kůži prožili? To je tady, rozum. A teď právě v tom Egyptě, tam se mě takových věcí odkrylo, říkám, 7 hodin mluveného slova jsme natočili. Protože tam to šlo jak prostě na běžícím pásu. My jsme se pak dostali ještě do EDFu a to byla taková vyšší škola zase pro ty učence. No a tam všechny ty vesmírné zákony, které v sobě mám a které oprošuju, tak ještě se tam víc jakoby otevřely. A konečná fáze toho všeho vlastně byla používej selský rozum. Nic není nadpřirozenýho. Všechno jenom selský rozum. Když se podíváme do údolí králu, které jsem dřív brala jako nadpřirozenou věc, dneska to vidím jako honosný hřbitov. Jako my máme hezký hřbitovy, tak oni taky měli honosný hřbitovy. Když třeba se dívám na ty chrámy, které postavili, taky museli máknout, taky museli ty stavby vytvořit. Nebyly to žádní mimozemštění, kteří to tam vytvořili. Taky jsem dřív chtěla věřit, že bez práce jsou ty koláče, ale dneska vím, že to je všechno jinak, ale na to jsem si přišla až po, dá se říct, 45 letech, asi tak. No. Je něco z té cesty, tak jak to vnímám, jak jste toho plná, což je jako krásné, tak je něco z té cesty, když bychom to třeba zkusili propojit s rokem 2023, co nás čeká, co ve vás třeba rezonuje, co je takové doporučení, poselství nebo nějaká, jo, nějaká spojitost? Já jsem vlastně, dneska mi Vláďa říkala, a budeš tam říkat předpověď na příští rok? A vidíte. A já jsem říkala, vidíš, to mě ani nenapadlo. Jsem říkala, a máš pravdu, my jsme vždycky dělali nahrávání v cestách sobě, vždycky předpověď na příští rok. A já vždycky tak někdy tam v listopadu přijímám channelingem poselství na příští rok. Ale to se na to úplně nějak zapomněla, jako jo, vůbec. Ale bude to více o uzemňování. A ti lidé, kteří třeba před léty mě říkali, že jsem příliš moc materialistická a žili všichni nahoře, tak už začínají se mi vracet dolů na zem a třeba už mě začínají chápat. Říkají, víte, dřív jsem ty vaše knížky nechápala, dřív jsem nechápala to vaše poselství, ale teď vás chápu a opravdu mi chodí teďka teprve děkovné dopisy po létech. Proto říkám, že každý jsme na té cestě někde jinde a každému se ten život bude vyvíjet jinak, ale bude to jeho zásluhou. Víte, třeba když se dobře staráte o své zdraví, tak vlastně budete vitální do vysokého věku, a pak během 3 měsíců to tělo najednou vypoví službu a vy v klidu odejdete. Ale díky tomu, že jste tady tvořili, ten život vás bavil, dělali jste věci, které vás bavily, měli jste rádi, chutnal vám život a proto jste si ho mohli dopřát. Pokud vám nechutná život, protože se vám dá, že žijete nezdravě, že jíte nezdravě, tak se snažíte vlastně ten život si udělá zdravý, ale náhražky, protože se nepochopili princip života. Ale pak stejně onemocníte různými emocemi, abyste se mohli uzdravit a prostě v koneční fázi třeba přišli k tomu selskému rozumu. A když mluvíte o uzemňování v roce 2023, pojďme to trošku rozvést, protože každý si pod tím možná představuje trošku něco jiného. Má to nějaké nosné prvky pro ten příští rok? Má. Všichni vždycky říkali, já si pamatuju, že před lety, jak říkali, nebudou peníze, prostě budeme si všechno dávat, bude jo, takhle. Já bych řekla, no, pak prostě ano, jsou virtuální peníze, nejsou peníze, už jako dá se říct takhle, všechno se platí kartou, ale jako všechno něco stojí. I v tom Egyptě, oni na vás budou volat amigo, amigo, budou se na vás usmívat.
A když jim nedáte prostě obnos, který chtějí, jak pa se změní ty lidi? Protože jim jde o přežití. Oni ví, že musí uživit tu rodinu. Proto se na vás tam vrhají prostě a snaží se být neurval někdy. A to je právě v rámci přežití. A my se všichni vracíme do přírodních zákonů. A to už před 25 lety mi vesmír řekl, že vlastně se vracíme do přírodních zákonů. A abychom si vážili jeden druhého, abychom vlastně vůbec si vážili přírody a všeho, tak musí dojít tady tomu pochopení. Víte, třeba jsem pochopila naši nemoudrost, jak my žijeme všichni prostě někde úplně mimo realitu. A proto musí přijít i třeba problém s těma financema, abychom si té reality začali víc vážit. A třeba tam mi říkala jedna paní doktorka na tom zájezdu, že si teďka dělá nějakou takovou, že dělá terapie, že lidem pouští vlastně jakoby ozo nebo kyslík nějak do žíly a tím vlastně prozdušňuje to tělo, že ty lidé se zbavují plísní, nespavosti a všech tady těch různých neduhů a tak. A se říká, kolik to stojí. A ona říká, no, 50 tisíc za 10 terapií. Jo? A k nám jezdí lidi z Prahy až do Olomouce. A vemte si, co vlastně je kyslík a ozon. To máte všude. Kam až jsme se dostali v naší nemoudrosti. Vy strávíte spoustu času na cestě, dáte za to spoustu ještě peněz, že prostě ještě tam necháte do sebe píchat kanily hodinu prostě. Místo, abyste si třeba šel zaběhnout třeba nahoru někam, až opravdu poběžíte nahoru a se zadecháte, prokysličíte to tělo a máte to sami jako v té terapii. Chápete, jak jsme se odchýlili od selského rozumu? My hledáme ve všem něco a nevidíme, že to je všude okolo nás. A proto mi vesmír říkal před léty, tu lásku, kterou hledáš, tady na zemi nenajdeš. A najdeš lásku úplně jinou, která bude ve všem. Já mám pocit, že bychom s tím i krásně takhle mohli skončit. Protože to poselství na příští rok je možná přesně tohle. Já určitě ještě napíšu channelingem poselství a když budete chtít, tak vám ho dám taky zveřejnit. A my moc děkujeme a přejeme nejenom krásný konec roku, ale taky začátek nového. Vám všem, ať se daří, ať už tady v televizi, nebo všude, a vždycky si uvědomte, nehledejte nikde okolo sebe, ale hledejte v sobě, tam najdete všechno. Děkujeme. Taky děkuju. Děkuji za pozvání.